Balíme, hele, já tady zazvoním, jo? Dělej, zvoníme. Teď to napípalo, dělej, jdem, napípalo to, rychle to stíháme, pojď, valíme. Tak co, kam půjdem, co si o tom myslíš? No, povídej. No, jsou tam dvě těžky, kterých je v listinku pouze fotka. No. Můj osobní názor je ten, že musíme přijít na základní souřadnice a podle fotky tam potom prostě něco hledat. Co si to myslíš? Jo, to bude hustý teda, jako jak chceš něco hledat podle fotky. Osmička a jedenáct. Hele, já tam mám vyluštěný většinu těch krabiček, máme tady bločku. Takže dívej, tady půjdeme normálně takhle to vytáhnu. Tady máme jedničku, trojku, patnáctku, máme to hodně vyluštěný, jo, to nějak zvládneme, já si myslím, že to dáme. Hele, hlavně náčelníku jeď, bacha motorka, tě nesejmeš. A jedem normálně na úvodky, jo. Ten byl dobrý, ale co? No něco vyloštíme na začátku, něco dáme na konci. Desítka. No. V listingu, normálně běžný text jako ve všech ostatních listincích, tady je 1056 metrů. Jo. Což tam vůbec do toho textu nepatří. Aha. A tady je 345 stupňů, který taky vůbec do toho textu nepatří. Aha, tak to by mohlo být, no, tak z toho to snad dostaneme nějak. Má taky lovci. Započuje na park point. Hele, ty brdo, tady už je FTF, dívej na to. Zaparkovali. A samozřejmě valíme, co to jde. Rychle. Hele, tady jsou nějací další lovci. Jsem šedý předběhnout. Ježiš, tady nějaká smečka. Rychle valíme. Rychle. Je to někde. Někde tam budeme hledat první cache. Tak už se těšíme. No, dobrý. No, máš to? Našla jsi to? Kde to je? Neskutečný. Ty vám brdio. Díra v zemi. Co to je? Svačina něčí. Joska 4. Ale pesče. Podívej. Je tam dobrá svačina. Je tam něco k jídlu? Dělej, bude FTF, půjč, ukáž. Já se hnedka zapíšu. Je, dívej, balanské gelpivko. Máme kolin. No, ale FTF nám uteklo. Hele, Ačko? Ale o chvilku, asi o den. O dva. Ačko? No, tam tady probíhá jo. Směna CVGček. Počkej, tak ještě jednou, jo? Zbytuk vyluštěný pěší. 824. Tak počkej, ale tam nejste zalogovaní. Ale jsme, už dávno. Zalogovaní. Tak nás zaloguj, nedělej dámu. No, Odis tady je, no. Počkej, Berks. Napiš tak. Berks, jako bez Berksa. Berks. Počkej, já si mám fotodůkaz. .cz na tom trvám, teď mám PL. Tak, další keška odlovená. Postup cesty před námi. Dovolíme. Zdar, uměte, valíme FTFko, rychle. Pojď, našli jsme kešku, je tady, ti říkám, že je, já mám na to čuch. Tady to první pochopil, pojď, dělej, pojď se podívat. Hele, nahoře rozdvojená, co ty na to, vidíš ten špagát? Sleduj. Pre, já kecám, Hej, ty, uvědom si, že máš jenom 500 keší, tak nemůžu být lepší než já. Máte na rogy, vy jste to našli. No to teda na to nemám, můžu měnit. Ne? Tak já budu měnit, počkej. Teda. Já chci FTFko. Hele, tady je úplně prázdná stránka. Super. Ne, to je právě za té vzadu, ale. Ty mu nás kazí každou radost chlapovi, no. Dobře, no tak ani tady nejsme první, no. Jo, tak se napíšem a jdem hledat dál. Rychle valím to, že se nám možná daří nalézt cash. Tak co, budeš bydlet nebo něco tam je? Tož se měj dobrou, my jdeme zatím dál. 50 ne? metrů do takového kopce? Se blázníš, ne? Větvičky. Šoši. Tak hele, má to být tímhle směrem. Máte ju? Mám. Tak kuka. Ahoj. Tak co, máme FTF? Vidím, FTF. Dělej FTF. Ne, ani hovno. Máme ani hovno. Prdlajs. Zas tady byl někdo. No nic, no. Píš Berks. Ale co ještě? Štonska fakt to nemá co. Ty jo, zase zpátky z toho kopce, to je jako blbech. No nic, jde. Zapište. Odbočka. Doprava, doleva.
doprava, doleva, doprava, doleva, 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 doprava. Tam je to moc hezky, jdeme tam. Tak, hledáme dál. Kde? Vidím, tam černý pytel nahoře, ale já tam nevylezu. Zoomovat. Vidím černý pytel. Vidíš ho, tam. No, já ho prostě vidím, prostřed, no. Někde tam něco je, no. Tak vzhůru. Já bych řekl nějakého dobrovolníka. Co nějakého dobrovolníka na lezení. Jdeme si rukávy, strčíme se do trávy. Hop, hej, hola, hej, hop, hej, hola. Soška jenom, hele, tamhle je botvoda. Ty, on jak veverka. Ty ho hledáš? Už to máš? Počkej, kde je? Kde je? Yeah. Ta je dobrá, ukáž, jak to vypadá, no, otevři to. Dobře, ty. Happy birthday to you. A máme FTF-ko. Určitě tady bude konečně už FTF-ko. Už jsme skoro na konci našeho snažení. Logbook je počmáraný pitlovinama. Prostě dneska asi FTF-ko nebude. Já už to zdávám. Jdem dom. Odvolávám všechny lovce z BF-ka. Myslím, že jsem to našel. Hele, takový divný pařez. Vedou k němu stopy. Jo, on utí. Prej muflon. Halo, zpět. Jako jsou vaše první pocity z FTF-ka? Co? Máte FTF-ko? Ježiš, já nemám ani razítko. Musíš mi žízet. Ježiš, má tady papír, kam to mám dát? Nestřel semka. Soní, pojď hore, máme to. Ježiško, ty ho hrám celý, ježiško, to už mám. Soní, pojď rychle. Je, on to zavře a uteče. Čau, čau, měj se, ahoj. No fakt utekl, dobře. Mám, tady. Schovaná pod třešní a divte se, tohle jenom je třešeň. A pro ten, kdo si myslí, jsme v sadu, jo, tak hele, uprostřed lesa, smrčky, tohle, to, tamto, tam jsme přišli, to je strome a tady třešeň. Bonusovka. A tady probírá dětská výměna. Tak mě tam puste tak, jak chci. Tady jsme to zvládli. Tady máme auto. Kde máme auto? Kde auto? Kde máme? A tady auto. Tady auto. Hele, kdo otvírá? To se rozjíždí. Neblázněte, to je moje auto.